Nemáme jediný důkaz. Viktore, ty přece víš, že dynamit žije. Věříš tomu, že ho najde? Co teda budeme dělat? Nic. Nic? Nemůžeme dělat nic jiného, než čekat. Počkáme, co udělá Akedy. Chlapi, pojďte mi pomoct. Asi bude třeba trochu zatáhnout. Je celá spocená, už si lehla. Podej mi to. Zacho, máš provázek na podvázání? Dobře. Chlapi, už to začalo. No, pojeď. Říká se, že tohle místo je zázračný. Stačí se prej postavit doprostřed a mít jedno přání.
Konečně jsem vás našel, řediteli. Jsem byl na rádku ve výběhu. Stalo se něco? Už na vás čeká kedy. Co pak? Vybral si jinýho koně. Přece se nevrátí s prázdnou. Nějaký Hortek, souhlasí to? Pak jdem připravit smlouvu. No. Chci se co nejdřív vrátit do Prahy. Strejdo. Co je? Odkud vůbec znáš toho Akedyho? Předloni koupil Safíra, ale to směl zájem o Dynamita. Ale tyhle koně přece vždycky vyhrávali. Ale pak se jim najednou přestalo dařit. Byli jsme rádi, že jsme je aspoň slušně prodali. Jeden! No, když to vede od 10 k 5. To máš pravdu. Jak to vypadá, prosím? Ale ty se to víš, že ten vlak je neschopný. Hrátky žádný. Vlastně koně zlikvidoval. To máš to samý. Čau. Dobrou chuť. Co je s tebou? Dík, Marti. Zkazil na co sáka. Ředitelím je tam futbal. Nechte to! Nemožnej člověk. Martičko, tady jedno pivo. Já si dám. Jo, Marti, dám si to s tím rychlým, jo? Tady dvakrát. Jo, pojedeme. Ruda nás. Viktore, víš, že Akedy kupuje Hortexe? Tu starou herku? No jistě. A víš, proč ho chce? Protože je podobný Dynamitovi. Je tady někdo?
Hedy. Martino, viděli jsme žebřík. Co se ti stalo? Kluci. Tady to vypadá. Tak se už konečně vymáčkni. Našla jsem tu hromadu peněz. Byly tady v tom chomoutu na stěně. A kde jsou teď? Někdo mě praštil přes hlavu a pak si už nic nepamatuju. Prosím tě, kdo? Nevím. Jsi nevšimla, že sem někdo leze? No, oknem se sem nedostala, dveře jsou zapečetěný. Nechápu to. Podívejte. Tady se někdo schoval. Stál v krbu. Poslouchej. Viktore, počkej. Buďte opatrný. Opatrně, pozor. Pojď. Poslouchej. Podívejte. Bojare. Bojar má vzteklinu. Musíme se ho zbavit. Jinak se dál nedostane. Vrátíme se. Co když je tady někde dynamit? Bojare! Co pak mě nepoznáváš? Bojare! Slyšeli jste? Do hejzlu. Vicky, jsme v pasti. Co chceš dělat? Nevím. Vede stejným směrem. Je to v háji. Měli bychom se vrátit. Nelez tam. Jak to dělej? Martino. Nech mě. Viktore! Martino! Kde jste? Počkejte! Tady jsme! Honzo! Pojď, polez! Martino! Prosím tě, pomož mi!
saber! Vypadá to, že nohu má v pořádku. Nic se mu tady nestalo. Slyšeli jste to? Martino odvěděl, rychle. Dávej na sebe pozor. Tak pojď už. Počkej na závodišti. Pojď. Tak jdi. Ze slin té potvory jsem vytáhl vzteklinu. Funguje
to stoprocentně. Viděl jsi Bojara, ne? Tak kde je ten kůň? Kde je? Mluv. This one is completely groggy. No tak, Viktore, kde je dynamit? Tell him about his father. Tak ty ses rozhodl mlčet. No dobře, ale zítra se všichni dozvědí, že tenhle kšeft vymyslel tvůj táta. Jméno Klečka bude nenávidět celá vesnice. A my už budeme dávno pryč. Tak kde je? Na závodišti. No vidíš, ani to nebolelo. Pusť mě. Ona už tam stejně Hoď, nebude. Hodej ty. Máš to tam. Přidej dynamite. Pomoc! Pomoc! Kde jste kdo? Dynamite! Utíkej! Běž! No tak utíkej! Běž! Na co čekáš? Pojď! Pojď, sakra, nestrašuj si! Pakej! Pojď!
Howardy. Kde je? Kde je? Je tady. Vy sakra! Martino! Martino! Prosím tě, pomoct mi! Vylez, jestli jsi tady! Martino! Davide! Chlapi, počkejte! Zachu, je zle! Rychle za mnou, jedem! Jeď! Au! Ty bestie! Nemá to cenu. Jestli mi to neřekneš, tak vám budu muset ublížit. Tak no, no, dělej, dělej, na co čekáš? Zabil jsi mi tátu, chceš zabít i mě? Tak mi Dělej, vem ty koně. Tak dělej! Slyšíte? Už jede. Thank you.
vážení a milí cestující, v cyklu 99. se setkáváme v letišti této světově proslulé dosťové dráhy, abychom byli svědky neopakovatelné, jedinečné a impozantní podívané. Slavné velké pardubické stýpače. Je 12 hodin a 15 minut, zasíluje se ke startu druhého dnešního dosťu mezinárodní pardubické ceny na 3600 metrů. Kdo je favoritem? První favoritem je maďarský řebec Big Arrow, z našich koní nejvíce věří Becharice, McDonaldovi a Mercatorovi. Na startu je také Dynamit s mladým jezdcem Plečkou. Jen vteřiny nás dělí od startu. Startér má praporek. Nahoře, vážení přátelé, to jsou skutečně okamžik a bylo startováno, vážení přátelé. Bylo startováno klasická cena na 3600 metrů. To je v červenstvu. Je tam vyletí, halo, vážení přátelé, a vyletí spolu s garnizonem, zavádí celé pole na třetí překážku v pozadí. To je malý vodní přichop. Ermitář, Antik, garnizon, vyletí, takové momentální pozadí. Tady vidíme Šamorinského diska, který se dotahuje na garnizona, další překážku, jadí přichop, padá se kam, padá Fortuna, tak červenstvu Cinko a Bagary. Dynamit překonává, ale zůstává stále jako poslední, vážení přátelé. Na pravou ruku, která na tom dráhu přednostňuje garnizon, na druhé pozici maják, dále Slintok, Mercator, Disco a také maďarský favorit Big Arrow. Koně točí na malý vodní příkop, překážku číslo 15, pořadí stále garnizon, Slintok, Mercator, Big Arrow. A kde je Dynamit, vážení přátelé? Ten uzavírá pole, že by se opakoval neslavný průběh dosti u Blisé nad Labem. Zřejmě ano, garnizon už je za malým vodním příkopem, nyní hoď překonává hybridka Format, železník Mercator, Big Arrow, vážení přátelé, je to krásný dostih, všichni překonali bez problému, ale nyní sledujme konec pole. Dynamit nám postupně zkracuje s jezdcem Plečkou vzdálenost mezi ním a ostatními. 10 délek, už je to 5 délek, na ní vidíme Stříka, jak nám všechno překonal, protože tak se Stříkom, ale sledujme Dynamit a Dynamit už je uprostřed pole, vážení přátelé. To je velká šance, ale nevěřme stále, nevěřme, protože máme
Chlapi, volá Laďa. Stojí před členkama se zadřeným motorem. No a? No, někdo by ho měl otáhnout. Jel černo. Ach tak. Ha! Teďka by jsme mu byli dobří, ale mě osobně může vlíz na záda. Slyšíš? Tak Emile, chlapi. No tak co? Někdo chce být milosrdný Samaritán? Si nedáte pokoj. Ne, 8.20. Rozumí takhle tak guláš. Dívejte, už se mu to třepe. 8.30. 8.40. Vejš, drž. Ten rekord stojí za to. Drž, šéfe. Nechci se jí čkohat, ale... Drž hubu. 9. 9.10. No. Za to. 10.05. Jste jak garantí, stará mi to večer neuvěří. No, co ti vlastně věří? Tu půl minutku to snad vydržíte, ne? 10.30 a vejš, a vejš. 10.35. Laďa. Neblbni! Na to dojedeš ty dobytku. A vy taky, vy sraby. Mrkni se na sání, myslím, že mu blblo. Já vím, ale co pak Láďa jde opravdu pryč? No, nechal se chytit? Nechal. Tak co? Starej se s ním nepáral, viď, pane? Ale... A v pondělí jako obvykle. Tak to teda nevím. To od cementu máš plný zuby. No, ještě ses u nás ani neohřál. Taky jsem ty 3 měsíce nic jiného nedělal. U nás se přece pukety nevozí. Taky se nevozí jenom cement. A s takovou bych si nevydělal ani na slanou vodu. No, nepřeháněj. Tady nejseš u tyráku. Ty, ale mladý má pravdu. Proč by nemohl dostat cement třeba takovej Filip? No, vlastně proč ne? Tak, domluveno. Pojďme. Ale bacha, je to smolařský auto. Tak už jdeš? Dík. To vám šlo tolik o ten auták, nebo co? Proč? Co si to o mě myslíte? Teď už nic. A co jste si myslela? Že v tom Láďu nenecháte, tak jako všichni ostatní. Neměl se dát chytit. Nepovídejte. Tak co jsem měl asi dělat? Riskovat malér? To už znám. Ano, Kalabisová. Ahoj. No, ne, nemůžu, jedeme s podnikem do Brna. Ne. Do Brna jedete s náma? Na autáky já vždycky, ale u nás nezávodíme. Zastavte se někdy na pár slov. Nechcete svést? Když budete tak hodný. Tak ať nezaspíte. Naschledanou zítra. Měla jste pravdu. Co? No s tím Láďou. Už jedu. Jo.
žádnej cement nejedu. To si vyřiď Zemile. No tak kdo je tady šéf, on nebo ty, Hergot? Mám stejně rád cesty i křižovatky, mě musí řád i raní jinovatky, ze všech řádů mám jediný, jen jízdní řád. Když ráno v pět krajina nohou stůne, můj vlastní svět zná ještě jiné vůně, prázdný nákladák po cestách ne, nejezdí. Horem pádem deštěm a potom blátem, horem pádem hledáme ten svůj cíl, horem pádem čas mi se platí zlatem, ten můj díl nikdo nekoupil. Pár otázek a málo odpovědí, pár zatáček a jedeš po náledí. Život kolikrát je tenčí než provázek. Horem pádem deštěm a potom blátem, horem pádem hledáme ten svůj cíl, horem pádem čas prý se platí zlatem, ten můj díl nikdo nekoupil. Jeden dále od překop jen to hvízne, nastoupil sis a tak se vezeš dál. Narodil se s tím, zaplatil si jízdne, nejdražší, co svět se ten sám. Tady se vám něco přines, když jsem vám to slíbil. To je pro mě? Pro vás. Děkuju, hezký. Nemáte zač. Ahoj, jak si dáš? Dukli. Dukličky jedny, prosím. Dík, 3 koruny. Tak jdem. Ahoj. Ahoj. Kdo to byl? Nějakej Láďa. Patřila mu tahle kára. Na černote se mu zadřel motor a tak to na něj brasklo. Jedete jako posledně? No? Jestli jedete jako posledně? Jo, dneska vozím písek, tak tě můžu vyhodit až pod planinou. Tak fajn. A co to má vlastně za smysl, tyhle jeskyně? No, když už jednou existujou, tak do nich lezem. Potřebuju. Podívej se, prachy takovým cucákům deformují charakter. Tak ty mě ty prachy nedáš? To je teda úvod. Počkej. Tak abys neřekl. Cyril ti něco přihraje a spláchnem to na pásce. Jasný? Tak o co ti? Hele, podívejte se na úderníka. Snad to nemáš již na autosalon. Ale pěkně blbej. Podívejte se na jeho, to by si docela vážně. Věruško, na schle. Kam pospícháte?
Musím balit. Jedu do lázní. Na dlouho? Ne, na pár dní. Hnedka bych jel s váma. Do lázní? Třeba i tam. Co tady vrkáte? Můžeš se přidat. No tak se tady mějte hezky. Tak já co, běžím. Spokojený? Vy taky. Spokojený? No, myslím jako s pískem. No jo, ujde to. Tak fajn. Jo, jestli ti můžu poradit, tak s tím pucováním a mašiny to moc nepřeháněj. No víš, chlapi to nemají rádi. Ahoj. Ahoj. Holky, holky! Ahoj. Ahoj. Kam takovej spěch? No teda páni, jsou kusy, co? Se zajímá taky o ženský. No víš, že jo. Jsem snad vadnej nebo co? No, já myslím, že s tou Károlí spáváš. Tak se někdy přijď podívat. A vrazím ti do ruky Francouza. Díky, že prosím vás, s tou mašinou je to stejně jenom fligna. Co? Tak co, jaká je? Kdo? No, panenka Maria snad ne. Věra. To máš marný. Ta není pro nikoho. Pro nikoho? O co? Já se nevsázím. Nebuď sráb. O co? O nic. No počkej, počkej, neutíkej. Ručím ti za to, že to máš marný. O flašku, jo? Tu ti klidně koupím. No. To je ale doba, šéfíčku. Zbyněk vyhrál flašku. No jo. Kolik jsi měl dneska stopařek? 5 nebo 6? Druhý. Jo, no jo, šéfíčku. No, potkala mě dneska taková malá nehoda. Nehoda? Zvláštní nehoda. Moc zvláštní. Ani jsem nevěděl, jaký je mezi náma báječný montér. No, co ty na to, krasavče? Co já? A co pak? Snad by ses nestyděl za ty svý šikovný pacínky. Ale ty, co já? Ty, jak tohle máš u mě schovaný jako v prasátku, ty sičáku jeden. Ještě jednou? A vlastní matka tě bude skládat podle fotografie. Ale já... A je, o co jde? Co? Co mu je? Co já vím? Práskači. Ty myslíš, že Emilie padla na hlavu? Pro mě seš práskač, to si píš. Bez tak jsi neodešel od těch tyráků jen pro krásný oči. Víš co?